jsem si vás konečně mohla vzít ven. Vítám vás u červencových rozpálených letních horoskopů. Budou relativně v pohodě. Když se vyhnete druhýho, to jestli dopadlo dobře, tak to je zítra, tak když se vyhnete druhýho manželským hádkám, prostě dělejte jako když nejste, tak by mělo být všechno v pořádku i přes úplněk, ten nás čeká třetího, bude v kozorohu, takže bude takovej těžkopádnej, ale veskrze příjemný. 12. se nám přesouvá, a to je docela zásadní věc, se nám přesouvá severní uzel a přesouvá se do skopce, respektive severní uzel opouští býka a to bude trvat hodně dlouho. On se potom nastěhuje do skopce, severní uzel, tím pádem se jižní uzel ocitne ve váhách a to je velká změna, protože kdybych to měla říct úplně laicky, tak je to moment, kdy to lidstvo, jako obecně vzato, se učí víc sít než sklízet. Bude to veliká změna pro lidi a jejich vnímání, ale i pro jejich chování. A v tom skopci se severní uzel zdrží několik měsíců, jestli ne let, já jsem se nedívala, ale tohle je velmi pomalý moment. Nastává 13. 14. to jsou velmi příjemné a šťastné dny. Tam můžete dělat prakticky cokoliv, v podstatě ještě 15. možná ještě 16. dopoledne. Ale 16. odpoledne už bych se všemu vyhla, všeho bych nechala, protože nastávají zásadní a nepříjemný červencový aspekty. A ty začnou 17. kvadrátem mezi Merkurem a Jupiterem současně. Je tam i novoluní a to je velmi náročný. Tam není šťastný prakticky vůbec nic v tuhle tu chvíli, nebo všechno je o mnoho komplikovanější. 18. 19. platí totéž a 20. se volně přesuneme do dalšího velmi nepříjemného aspektu a to je Mars vůči Saturnu a tam je taky kvadrát a v tuhle tu chvíli je to válečný stav a tady já bych očekávala v tom červenci, pokud by mělo něco přijít zásadního s ohledem na válku, tak by to bylo mezi tím 18. a řekněme 22. červencem, kdy tenhle ten aspekt dobíhá. Bohužel se nám přesune nebo přelije do ještě do 23., kde máme kvadrát mezi Merkurem a Uranem a to je o takových těch nepříjemných zprávách. To, jak k vám dobíhají a doléhají zprávy, které jsou komplikované, nepříjemné, těžkostravitelné, velmi emotivní a tak podobně. Uklidníme se vlastně až po 25. 26. červenci, kdy díky Saturnu, který je retrográdní a pohybuje se v rybách, budeme nastaveni, ale to tak budeme nastaveni celý měsíc, budeme nastaveni na charitu, pomáhat druhým a tak podobně. A já se obávám, že potom 20. červenci bude pomáhat s čím. Nicméně, alespoň do toho budeme mít chuť a alespoň se nám některé věci chýlí ke konci, protože tím přesunem severního uzlu, který tam se trvá dlouho, nastává veliká společenská, celospolečenská a celosvětová změna ve vnímání a chování lidí. Ten severní uzel ve skopci a jižní ve vahách je úplně o něčem jiným než současný postavení v býku. Snad se vám venku líbilo, zbytek už máte v té psané části. Já vám přeju krásný červenec, užívejte si léta, protože pak skončí a zas nám bude zima, což je třeba zejména pro mě hrozně nepříjemný. V mezích možností si užívejte co možná šťastný léto, šťastný červenec a těším se v srpnu v vrchol léta. No, uvidíme, no. Máme tebe trávala a ty si mě vůbec nezamála.
vyhrávala. To jsem nemohla.